No, tady kdysi bývalo zahradnictví, nevím koho. A toto je vlastně bývalá kotelna. Budeme dovnitř. Snad to dobře dopadne. Po kotlech ani památka. No tak ty schody jsou poměrně bezpečné. Tak jdeme na vrch. Tady je jakýsi zbytek po kotlu. No. No nahoru nepolezu. Do prdele. Komín ještě stojí. Jak se na to dívám, tak asi tři kotle. Je první, druhý a tam vzadu je třetí. Tady se museli dít věci. Dobré. No. Snad se nepropadnu do sakra. Typu na nějaký velínek. Možná. Veškeré káble ukradené ve sběrně. Tady ještě co si je. Zadu barevka. Tak to dopadlo. Takže. Dobré. Ještě něco nafotím. Takovou abstrakci.
Já fotím nic, jdeme dolů. To bylo při zemi, to nevím. Já jsem vlastně tady poprvé v životě. Nějaké sklepní prostory. Ale lednice musela být všude. Aby ta hořálka byla studená, aspoň trochu. Tam je došáno ze předu. Dobré. Končíme. Tady už ani nemá kdo zhasnout. Tady se zhaslo před mnoha lety.